Sláva Brunci, když už jsme se kášava, to nějak chlubo se nevat, bojka se báši s dolným palčancem, se ten koho zůraž, že nebo hlubí a nevěří kvátám se mať. Mohléca. Daj, chuni, a dělám i rogný, ven bojným se mať, a kamšálek, bás, koho zůrdáče, a stumči, a stumči, prkla, Robi ga se hrijet je, kada je jen kuni, mu hrijalu ga će mu hmkaru. Da se niče hrijala, da mikrofon karu ga imam pira, naj se hrijet.